Dobrý den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude ryze o zajímavých otázkách a odpovědích. Odpovídat si budete vy v obývácích, na terasách, tam, kde nás sledujete. A téma zní vyšší smysl v módě. Mohli jsme si vybrat spoustu témat a vy nás znáte. Umíme naškolit aktuální trendy, umíme vám říct cokoliv, na co se zeptáte v oblasti módy, ale my jsme si vybrali vyšší smysl. Protože je to otázka, která je takzvaně ve vzduchu. Má móda vyšší smysl, anebo je to jenom oblékání těla a nic víc? Na to si odpovězte právě teď u vás. Že móda má vyšší smysl, tak vám chceme ukázat tady na nádherné kolekci Monary, která samozřejmě už patří do toho podzimu. Je vám jasné, že venku je teďka docela teplo a já mám na sobě nádherný vlňáček. Já mu říkám ňuňu svetr, protože to je nádhera. Vůbec nekouše, přestože je tady teďka aktuálně kolem 28 stupňů v této místnosti. Tak já vám řeknu, že už teď vím, že ten svetr je prostě nekousák a je nádherný, ať už si ho teda vyberete v té šedé barvičce a nebo tady v téhleté ledově modré. Takže opět ženy, které už nás sledují nějakou dobu, tak už odhadují asi tak, pro jaký typ je tato kolekce určena a kolem kterého typu se to všechno bude motat. Samozřejmě jsou to studené odstíny v nižším kontrastu, můžeme zde vytvořit s černou i vyšší kontrast, ale je to zaměřeno především na studené typy. Tady si teda bude hovět hodně letní typ, hlavně v kombinaci, co mám na sobě vlastně šedá a ta bledě modrá, tak to je nádhera, nádhera, nádhera. A takže všechny léta zpozorní letní typy. A samozřejmě studené typy opět budou dávat pozor, protože tato ledově modrá sluší těm zimním typům. A my se teďka podíváme na to, jak tyhle ty kombinace vypadají v praxi, prostě oblečené. Má móda vyšší smysl?
Těším se na vaše reakce, na vaše komentáře, na vaše e-maily, ať už nám to povíte zítra na prodejně, anebo jakoukoliv formou, tak mě by velmi zajímalo, jak k tomu přistupujete vy na druhé straně. Protože samozřejmě, že moje vidění světa je nějaké a vaše může být úplně jiné. Přesto říkám, jestliže módě nepřikládáte vůbec žádnou váhu a myslíte si, že osud a všechno, co děláte, je nějak jakoby dopředu dáno a že vy s tím nemáte nic společného a nic nemůžete změnit, tak já říkám jednu. Nevěřte, myslete si, co chcete, ale pojďte to vyzkoušet. Teď je skvělé využít i slaviček, protože na www.lagabriela.cz najdete spoustu krásných kousků ve slavičkách. Zkuste si koupit nějaký kousek, nebo si kupte nějaký kousek z Monary, z aktuální kolekce. Jeden jediný a noste ho. Já myslím, že pochopíte, o čem to je, pochopíte, jak se ten den najednou změní a promění a jak se promění vlastně absolutně všechno. A z lehínka si představíme kolekci Monary, protože je mi jasné, že tento start, tento začátek byl takový jakoby víc filozofický, ale zkuste to, zkuste se zamyslet a zkuste skutečně jít do sebe a popřemýšlet, jak to vlastně máme a jestli vaše rozhodnutí jsou na vědomé úrovni, anebo vlastně o nich vůbec nevíte, že se v podstatě pořád rozhodujeme. Já mám na sobě vestu. Když se budu bavit trošičku už aktuálně o modě a o trendech, tak vesty už válcují druhou sezónu Módní svět. No proč? Protože jsou praktické, je to skvělé, když vám horko sundáte, když horko není, tak zase nahodíte a na ten přechod, který nás čeká, je to výborné a pak je můžete ještě vynosit celou zimu pod kabát. Tady ta vesta z říše trošičku sporty, glamour stylu, takový něco mezi, mě velmi baví v kombinaci právě se sukní, která je zcela mimořádně udělaná do sedla, delší až ke kotníkům, v melange efektu šedé, takže výborná volba. No a těch různých kombinací nahoru, co se týká vestiček, je skutečně mnoho, protože ta sukně nám udělá pilíř, udělá nám základ a máme možnost použít takhle stojáčkovou vestičku, zase v melange efektu, nebo více sporty styl, anebo jít do té úplně jiné barevnosti. A tady už vidíme, že
Máme i nylonovou bundu, to znamená něco, co je takové jakoby už hodně venkovní, v nádherné ledové modré. No a potom samozřejmě vestu opět z materiálu, kterému teda říkáme tady jako pracovně ten ňuňu, protože je skutečně heboučký, měkoučký, s nástřihy po stranách, kapsičky protáhnou do výšky a kapuce. Je to krása kombinovat tu šedou s tou ledově modrou, k tomu třeba i tu krémovou, jako těch variací je skutečně hodně. Záměrně jsme vám pořídili pod tady ty všechny vesty basic kousky, takže ať už si vyberete to, co mám na sobě já, to je kousek, který už se u Monary stal teď evergreenem aktuálně, to znamená něco, co se pořád stále opakuje. Je to modal, takže velmi příjemný materiál, je to na tělo tričko, jako kdo ho má doma, ať už v krátké verzi, to znamená s krátkým rukávem, anebo v této, tak chce další, protože to je krása mít ho na sobě. Samozřejmostí je černá, protože chápu, že spousta z vás jako podklad nosí černou, takže raglánový rukáv, lodičkový výstřih v černé. No a nebo úplně nový model, který vypadá takto, opět ve dvou barvách. Tady tahle ta lomená bílá, anebo ledově modrá, zase na vrstvení a kombinace. Kdo se nepodvléká, nemá rád vrstvení, tak pro něho jsou tady také basic kousky, a to v podobě vlastně triček, které jsou jenom takto lehce vykamínkovány z lehonkého materiálu, takže se dají nosit i hned aktuálně. A vlastně takhle s zajímavým rukávem, který je součástí toho celého střihu. Takže to je pro minimalisty, kteří mají rádi jenom malé zdobení. No a pak je tady v kolekci spousta triček, které mají efekty. Od takových jako drobnějších efektů s nápisy na party prsou. A nebo potom s efekty, které jsou pro ženy, které milují tón v tónu a kamínky. Takže toto je velmi efektní záležitost, kdy si můžete právě kombinovat ten svět šedé, černé, a nebo do toho dodávat ještě barvičky. Ono je to jako hodně, hodně kreativní a můžete si s tím hodně hrát. Z takových triček, co ještě stojí za zmínku, je tady toto, protože je tam ta modrá, ale je tam ta jako jenom z lehínka. Já vždycky říkám, že je fajn, když si pořídíte vestu, tak do ní samozřejmě máte doma spoustu basic kousků, ale když si pořídíte ten kousek, který do toho jakoby patří v té kolekci, tak oni ty kousky mají slazané ty odstiny a je to prostě krása. Takže kdo je milovníkem ladění, tak neopomene ani košily, protože prostě košile v tomto odstínu se schání velmi špatně. Košile Monary taktéž umí a většinou to teda je nádhera vidět na ženách košily a třeba právě tu vestičku, tady tuto, máme ještě aktuálně i v blankitu, v té ledové modré. Takže můžete pak vrstvit modrou na modrou nebo klasickou bílou košili, je to čistě o vás. Těch kousků samozřejmě je tady spousta a my se teď aktuálně podíváme na svetrování. Vybrat si svůj svetr nebylo nikdy jednodušší. V této kolekci je široká nabídka svetrů, svetříků, ale já začnu takovým svetrokabátkem, který je, milá ženy, oboustranný. Takže můžete nosit buď na té světlejší, a nebo na té tmavší verzi. Milujeme tyhle ty dva v jednom právě proto, že si můžete zvolit, jestli prostě váš outfit potřebuje rozsvítit, anebo potřebuje trošičku stlumit. Takže to je skvělá prostě volba u Monary. Občas se objeví tyto kousky a my je milujeme.
Takže to je základ. No a těch svetrů, svetírku, jak jste viděli na videu, je tady opravdu hodně. Já se zaměřím na takové jakoby prodloužené šato svetry. Takže toto je z Monary něco, co má klasický průramek, velmi vhodný právě i na ty postavy jablíčko, na ženy, které mají třeba větší poprsí. Právě, že ten průramek nám definuje vlastně ten tvar toho těla. A kdo by to chtěl jako úplně doladit v Monary stylu a v takovém tom aktuálním looku, kde nám jde kůže, kožinka a všechno, co je vlastně tady z toho materiálu opět do popředí, tak zkombinuje tyto dva kousky, kdy vlastně tyto kalhoty jsou do pasu, jsou vyšší, mají tady nádherně zpracované ty boční lampasy, které jsou vsunuté jakoby dopředu, takže ta noha skutečně vypadá skvěle. A kdo nechce úplně ten mírný lesk, jakoby té kůže, té koženky, tak Monary vymyslelo i legíny, takže vy si vlastně můžete podlékat tyhle ty kousky, které jsou třeba na pomezí toho, že nechcete nosit něco pod zadek, tak vlastně těmito legínami, které jsou samozřejmě tvarované a dodají takový mladiství look. Takže to je kousek, který můžete vrstvit teď aktuálně. Samozřejmě tu nechybí šaty, ty jste určitě viděli na videu. Ale k těm svetříkům a různým úpletům, tak já bych určitě ukázala tento svetřík, který jsem měla na sobě, protože je velmi zajímavý do O s krásnou aplikací, kde jsou kamínky a právě to, co je pro Monary tak typické, kde krásně umě zkombinuje vlastně lesk, mat a kamínky v tónu. Takže to je takový velmi, velmi příjemný svetr. No a když se podíváme do modré, tak tam máme hned tři svetry. Jeden, ňuňu, tam je teda vlna, pak bavlna z organické bavlny, je tady Bčko, takže to je takový ten materiál, já ho trošičku přiblížím, takový ten opravdu bavlněný, krásně pletený. A kdo nemá rád ty 3D efekty, že je trošičku 3D a má rád ty jemnější úplety, tak pro něj pak máme takovýto skvost, který je vlastně z toho jemňoučkého, úplně jemňoučkého úpletu. A jediné, co je tam zdobné, tak je tato kapsa. Vidíme i samozřejmě tvarované švy, které právě ten tvar tomu svetru dodají perfektní. A je to trošičku zeštíhující. No a kdo by neholdoval té ledové modré, tak je tady i překrásná jemná fialková. Takže toto ke svetrům. Máme tady teda ještě skvostné mikiny a ono je tady toho ještě ženy spousta, ale na videích uvidíte tento skvost. Mě velice tato mikina baví, protože ubere věk, je nadčasová, je to takový ten aktuální kousek v barvách, které nevídou nikdy z módy a toto právě skvěle vypadá k legínám. Pro koho už je tohle příliš třeba možná ostré, nezvládne tu černošedou, je to na něho jako příliš, tak by potom mohl sáhnout po ledově modré mikině, kterou jsme v předešlé kolekci měli v fuchsiové nebo v takové té pink. Ona má překrásně udělané rukávy, takže to je taková mikino, ne mikina, taky takový výborný kousek. No a my si dáme ještě jedno video, abyste si užili tu kolekci skutečně naplno. Vše dávalo smysl, nejenom vyšší smysl v módě, ale skutečně smysl, tak jsme si představili pouze spodní díl ve formě kůže, koženky, legínu, kalhot a vy si říkáte, no a je podzim, nebo je to podzimní kolekce a kde jsou nějaké džíny.
Samozřejmě, že jsme na to nezapomněli, protože Jeanne Monari skvostně umí je jinak, umí je zábavně, umí si hrát s tvarem, s postavou, takže tady máme Jeanne, které mají našité perličky a velice zábavně provedený spodní díl, to znamená takto popuštěný spodní díl, kdy ty kalhoty jsou jakoby ke kotníkům, nebo tak lehce pod kotník, jsou úzké na tělo, slim fity, v té nádherné barvičce, té šedé, která je tak snadno kombinovatelná. Kdo by přesto toužil po modré, tak i modrá tady je úplně ve stejném provedení, to znamená opět kamínky, perličky, lehké šisování a opět ten spodní díl je vypracovaný velmi, velmi zajímavě. Zadní partie je potom ponechána čistá. Sedí skutečně do té velikosti 42 úplně, úplně bezvadně. Ty kalhoty, o kterých jsme ještě hovořili, tak nejsou jenom v černé v té kůži, ale pro někoho, kdo by chtěl začít a nechce úplně tu tvrdou černou, tak je tady také šedá. Takže těch kombinací, které tady teď aktuálně můžeme vytvořit, je mnoho, mnoho, mnoho. Kolekce je překrásná, já věřím, že vás tento díl bavil, že jste se zamysleli, že jste se možná zamysleli, že váš výběr je důležitý, že to, co nosíte, je možná důležité a ovlivňuje to skutečně to, jak se cítíte a to, jestli z vás potom vychází radost, nebo ne. Zkuste se zamyslet nad každým rozhodnutím, které v to ten den děláte a jestli je vám ku prospěchu a vyjadřuje vás a to, co je na vás to nejkrásnější, co byste rádi předali těm ostatním, anebo je to jinak. S tím se s vámi rozloučím. Já vám přeji překrásný víkend, který je už za rohem. Zítra se uvidím se spoustou lidí na Ostrožné 38 v Opavě. Já se velmi těším, že se spolu naskoušíme a bude tady taková ta ryze dámská energie plná radosti. No, s těmi, co se nevidím, tak na www.lagabriela.cz jsem připravila, doufám, velmi zajímavé popisy ke zboží, takže věřím, že tam najdete, jakou velikost si vybrat, materiál, jak působí ten kousek a samozřejmě takové ty faktické věci, co se týká průramcích, ostřihu a tak dále, které vás zajímají. A příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube La Gabriela Moda bez mola. No a tady někdy lítá ten odběr, tak stačí kliknout. Děkuji.